Tak jo. Takže dámy a pánové, já vás vítám u třetího bose v druhém křídle opery. Teďka jsem zvědavý, jak to bude fungovat, protože tady máme tu kronu, která má ten strašlivou abilitu. A bude tam určitě ta Dorotka. Nicméně, jak už jsme tak nějak zvyklí z těch heroických ranů, tak vždycky s tou Dorotkou jsou nějaký strašlivý prostě jako hrozby. Takže já se jdu podívat, jak to vůbec bude vypadat a pak si vezeme ten balík, který se k tomu bude hodit. Malfurion versus the Crone. Já tady vidím Flee My Pretty za úplně čtu Fly My Plebs, tyjo, tak to už je normálně fakt asi demence. Zaujetí četem. Tak má 65 životů. Jo, a koukám, že ta abilita je pořád stejná. No, tak vezmeme třeba Azura. No, je strašně brzo ve hře, takže bych viděl, že zatím můžeme ještě v pohodě jako něco tradovat. OK. Zatím není asi úplně moc nad čem jako uvažovat, prostě rejsujem. A kde vám to tam musí přežít, no. OK. Je? Lítající čestmír, ty vole. Tak to je dobrá opice teda tohle. To se zdá zatím jako nějak moc těžký tohleto, tam je to prostě jako akorát sfarmovat ten board pořád do kolečka. Jasně, to mě nezajímá. To mě taky nezajímá. Tam ty máme dva. Můžeme rejsovat. Jo, Lumek je hezky problém, no. Takže tím padám teďko. Druid s paktem. No. No a pokud teďka mi to jako nějakým způsobem nesundá, tak to bude asi v pohodě, jako no. No. Tak to je málo, to je GG? OK. Tak to jsem tam nečekal, že to poslední křídlo bude, že to poslední část bude nejjednodušší z tohohle toho všeho. Ale koukám, že se asi může stát jako všechno, takže... Proč ne? OK, takže přátelé, toť Crone, toť poslední boss v druhé části Karazhanu. Máme to za sebou, takže asi tak. Takže já bych upřímně řekl, že hrojek jako není vůbec špatný, je to celkem jako challenging v tom, že potřebujete postavit nějaký specifický balík. A je možná dobře, že to není zase tak strašlivě těžký, jako to bylo u Nexu. Tak něco mi to hrozně moc líbí. Takže dámy a pánové, toť druhý křídlo Karazhanu opera a uvidíme se za týden u Menagerie. Díky moc, frajeři.
Ahoj.